Zdravím vás, moje milí, doufám, že se máte dobře, tak se pojďme podívat na dnešní energie. Dneska je sobota, 7. listopadu. Děkuji všem, co mi poslali náměty na návrhy výkladu, děkuji moc, posílejte další. Dneska udělám výklad na téma, s čím jste vaší osobě pomohla, nebo pomohla, a pak odpovím na vaše dotazy, které jsem našla pod včerejším denním výkladem. Takže co bychom měli vědět o dnešním dnu? Osm mečů. Svět. A 9 pohárů. Takže máme krásný den, kdy jsme si uvědomili, že nějaká etapa v našem životě končí. Jsme v období štíra, což je energie konce, a aby mohlo samozřejmě začít něco nového. Eso a mečů, nové nápad, nová myšlenka, pravda, rozhodnutí. Něco si uvědomíme, někdo nám k tomu dá impuls, abychom se odvážili naplánovat si další cestu, abychom šli dopředu, velmi rychle, abychom šli dopředu, abychom provedli tu změnu. Ta změna, která dneska se nám může poskytnout příležitost, to nás, ty karty nás k tomu vyzývají, ta vyšší síla nám k tomu dává energii, abychom prostě něco ukončili. Když to uděláme, když se dostaneme do této energie, když uděláme to rozhodnutí, že něco ukončíme, tak ten konec bude úspěšný, bude pro nás pozitivní, přinese nám to uspokojení, štěstí, blahobyt v dohledné době, jo, protože ten konec samozřejmě nemusí nastat hnedka, teďka, dneska. Ale ta energie tady je pro to rozhodnutí udělat ten konec, a to nám přinese 9 pohárů. To je šťastný ukončení etapy v životě, pozitivismus, naplnění přání, nalezení štěstí, ale to je takový to štěstí, který je v nás, to uspokojení, že jsme něco dokončili, dokázali, udělali, že nám to přinese potěšení, povzbuzení. Jsou to meče, takže to může být, že něco někomu řekneme, co jsme dlouho chtěli. Může to být konverzace, může to být v psaný formě, že na něco odpovíme, že máme, že něco pochopíme, že něco uděláme, a může to být i něco i s technikou, co nám pomůže. Odvážíme se začít prostě něco třeba používat technického, což k tomu máme dneska tu správnou energii, že se nám to povede. Vyřešení vztahu, jo? Daní ty odpovědi, udělání toho rozhodnutí. Pro někoho to může být ukončení něco v tom vztahu, posunutí se dál, což přinese takový ten pocit úlevy, štěstí. Je to energie posunu, který přinese štěstí. To bychom dneska měli. Na to dneska je ta nejlepší doba, nejlepší čas. Je to, my jsme tak mezi tím, byl plný, měli jsme úplně k
v Bíku a teď jdeme do toho novoluní 15. Jo? My jsme tady tak jako mezi, tak teď se tak jako posouváme pomalu z té energie toho úplníku k tomu novému začátku, jo? Tady prostě od teďka se to může táhnout přes ten příští týden, tahle energie. Ale dneska je dobrý den udělat to rozhodnutí, jo? Abychom se tak jako postupně mohli dostat k tomu, že třeba příští sobotu nebo neděli můžeme opravdu začít nad tím budovat, pracovat, odrazit se, nový začátek. Dneska je den udělat to rozhodnutí, jo? Odpovědět, jo? Když se dostaneme do takové situace, tak udělat tu odpověď, neodkládat to, neobávat se. Tak. A máme tady to esomeču, toho koně, a ptám se, s čím jste vaší osobě pomohl nebo pomohla. Esomeču. Ten svět, druhá karta. A devět pohárů. Tak s čím jste vaší osobě pomohla nebo pomohla? Já se nejdřív podívám, jaká byla ta vaše osoba v minulosti, jaká je. A nakonec se zeptám, s čím jste té osobě teda pomohla. Takže, jaká byla minulost té vaší osoby? Ta osoba byla zmatená, velmi zmatená. Chtěla, měla nějaký nápad, měla nějaký plán, ale neviděla na hodně dveří před tou osobou, bylo zavřeno, protože ta osoba byla na někom nebo na něčem příliš závislá. Proto ta zmatenost, protože chtěla něco jiného, než ta osoba nebo ta skupina lidí nebo ten zvyk, na kterém závisela. Ta zmatenost byla v tom, že si připadala velmi, velmi jiná, velmi odtržená od, řekněme, od té reality. Ty sny byly a ty představy a ten život, který si představovala, že chce žít ta vaše osoba, byly naprosto odlišný od toho, třeba jak byla vychovávaná, od těch vztahů, v kterých se pohybovala. Právě proto tam byla taková zmatenost a nebylo tam dodržování žádných pravidel. Vůbec ta osoba nevěděla, nedovedla si vysvětlit, co to znamená, když něco slíbí, pak to nesplní, když je ta její energie byla rozházená všude. Jo? Neustále se prostě pohybovala, ale vytvářela jenom takový zmatek okolo sebe. Neklid, zmatek. Protože se cítila nesvobodně, závisle. Jaká ta vaše osoba je teď? No, ta vaše osoba se změnila, ten způsob myšlení se změnil, ona teďka se snaží
dosáhnout, prosadit se, udělat, prostě být akční. Ale je tady ta bolest, která vychází z toho rozchodu, rozpadu toho vztahu. Ona se od té bolesti se snaží utíct děláním, jednáním. Jsou to ale takový rychlý akce. Je to... Ona to přikrývá, ta vaše osoba. Jo? Ona to prostě přikrývá tím, že má okolo sebe společnost lidí, že se snaží být mezi těma lidma, že se snaží věci řešit rychle, ale je tu ta bolest z toho, že tu nejste. S čím jste té své osobě pomohla? Uvědoměním si, že musí najít ve svém životě stabilitu, aby měla funkční vztahy, aby mohla mít vůbec nějaký vztahy, tak se musí být schopna přizpůsobit, dělat kompromisy, uvědomit si hodnoty jiných lidí, vážit si těch jiných lidí. Je to... nebýt tak zaměřená jenom na sebe, jo? Jenom, že ten život není jenom o té osobě, aby si to uvědomila, z toho vzniká taky, proto ta osoba teďka prožívá tu svou bolest, protože tohle nebyla schopna pochopit, že tady jsou určitý pravidla, který se musí dodržovat, když se pohybuje mezi lidma, když má vztahy mezi lidma. A ty osoby to teďka si toho je vědoma. No. Jako kdyby ta osoba se teďka snažila docáhnout, doběhnout to, co hodně dlouho celý vlastně život pomíjela. A to je naučit se být, uvažovat nejen s tou svou prostě utkvělou představou. Jo. Ona nemůže, ta osoba, žít v tom, že když je jiná, tak přesto musí dodržovat takový ty obecný pravidla, morální pravidla slušnosti. Jo. Jako kdyby ta vaše osoba jste jí pomohla pochopit, že není předurčená k ničemu, aby dostala teďka momentálně v jejím životě, protože si myslí, že má speciální sny nebo speciální představy. Jo, ta vaše osoba realizovala, že nemůže využívat prostě lidi jenom pro svý výhody, jo. Takhle to v životě nefunguje.
To je ta myšlenka, no, to co té osobě teďka došlo. Ale je už pozdě, jo, je ten rozchod jasně daný, no. Ten svět, ta karta toho světa, s čím jste pomohla vaší osobě? Tak jaká ta osoba byla v minulosti? Jaká ta osoba byla v minulosti? Ta osoba musela udělat v minulosti rozhodnutí, jestli se má vydat svou vlastní cestou, jestli se má vydat cestou, která jí přinese nový dobrodružství, bude to taková lehká energie, bude to nový začátek, bude to změna života, bude to znamenat nějaký posun, cestování, objevování něčeho jiného. Budou to vztahy, které nebudou pevné, konečné. A nebo, jestli se má vrátit a obnovit svůj bývalý vztah. Nebo jestli se má vydat úplně jinou cestou a poznat něco nového. Jaká ta osoba je teď? Jaká ta osoba je teď? Ta vaše osoba teďka 9 pohárů. Je šťastná v partnerském vztahu, ale to bude vztah, jsou to pentakle. Já si myslím, že je to o práci. Že je opravdu šťastná, že je mezi lidma, s kterýma si rozumíš, s kterýma může spolupracovat, že si víc začíná teďka uvědomovat svoje hodnoty, kde leží její spokojenost, jo. To je takový ten uspokojení z toho, že roste, že se něco učí, že se v něčem zlepšuje, že za to dostává odměnu, jo? Že je víc soběstačná, vzrůstání schopností jednání s lidma, být prostě v kolektivu. Taková vzájemná ta osoba teďka je schopná i pomoc lidem, kteří to potřebují, pomoc přátelům. Já si myslím, že ta osoba je teďka tady pro vás. Tohle bude takový přátelský vztah, který ta osoba má teďka mezi lidma. Oblíbená, schopná ty lidi víc, schopná pomoc, férová, uklidněná, utišená taková ta energie. Víc si věří, jo? A s čím jste z té vaší osoby pomohla?
ten svět a karta je 21, jo? To je významné číslo. A 2 plus 1 jsou 3, jo? Tady je hodně tohle energie. 9, 3, 6, jo? Tato osoba se pohybuje mezi více lidma. Tam je, a té osobě je spokojená. Čím jste vaši osobě pomohli. Být víc síla, víc si věřit, být zdravější, najít se, pochopit, že ta poctivost nejen k lidem, ale hlavně k sobě, přináší do života to štěstí, posouvá nás dopředu. Je to taky taková, pomohla jste jí objevit tu schopnost zvládnout svoje, takový ten střídání těch nálad. Utišit to vnitřní zvíře, co každý prostě v sobě máme něco, nějaký negativní vlastnosti. Ta osoba vaše se díky vám dostala do takové harmonie, vyrovnání, je silnější, dívá se na ten svět z toho pohledu, že ví. Že ví a že je schopná se sama na sebe spolehnout. A i když je v situaci, která je plná stresu, tak zachová takový ten klid, má takovou tu vyrovnanost, harmonii, spoléhá se i na svý přátelé, prokoukne takovou tu lež, jo. Vidí v těch lidech, kdy chtějí něco ne pro ty správné důvody, ale aby něco mohli získat, něco někde. Jo. Je připravená na život a hodně toho v životě může dokázat. Jo. Taková ta víra se jí vrátila, laskavost, víra a sebevědomí. Hodně toho může dokázat. Jako kdybyste pomohla, je to taky síla, jako kdybyste té osobě pomohla zase otevřít se to srdce. Je to ta solární čakra. A začít znovu. A ten nový vztah. Ta osoba je teďka na to připravená. Se dostala, vyrostla k tomu. Ukončila jeden cyklus. Teďka z toho partnerství pomalu jistě bude přecházet do té energie, kdy bude připravena na hluboký vztah, protože tady je ta vyrovnanost, ta láska, ta vlídnost, nabízí ten, má v sobě i ten soucit. Je to takový soběstačný jedinec. Vy pro tu osobu znamenáte hodně. Tam je hodně hluboký spojení. Hodně hluboký. A bude tam hodně hluboký a bude to pokračovat. Ten svět a síla. Budete mít tuto osobu hodně dlouho v životě. A poslední, ta karta, 9 pohárů. Tak s čím jste pomohla téhle osobě?
čem jste pomohla téhle osobě. Tak, v minulosti. V minulosti ta osoba něco ukončila a plánovala si svou budoucnost. Tady byl nějaký konec, kterým procházela, konec, koneční období, konec ve vztahu. A ta osoba byla, cítila se svobodně uvolněně, ale přesto tam byla taková zmatenost, nerozhodnost, co tak přesně může dělat, jak si ten další život má naplánovat, na co se může spolehnout. Byla tam ta bolest toho konce, taková ta energie toho opuštěnosti, té melancholie a takový nostalgie, litování a na druhé straně se to tak jako přelévalo tak, že do toho očekávání, do těch nových možností, do toho příliš prostě tam bylo mnoho věcí. Ta osoba byla tak jako připadala si divně, jo? Připadala si, že začíná prostě ten život znovu. Že začíná opravdu od piky, že má prázdné ruce. No, ta osoba nic neměla, co se týká toho. Měla své znalosti, jo, měla své životní zkušenosti, ale měla prázdné ruce. Kde je teď? No, ta osoba se teďka dala dohromady, našla tu sílu, aby věci dostala pod kontrolou. Ta osoba se vypracovala do určitýho úrovně, kdy ty jiné lidi okolo ní ji můžou považovat za autoritu. Ta osoba je i natolik schopná, že plánuje nový začátek, ať je to začátek v podnikání, ať je to začátek v novém vztahu. Já tady mám hodně takovou ohnivou energií, já tady mám hodně energií berana. Buď do té do života té osoby vstupuje nějaký beran. Nebo to osoba se tady dostala opravdu do takové vůdčí energie, do energie toho tvoření. No. Když se vymanila z toho svého z takového zmatku a teď chce tvořit, teď chce budovat, teď chce mít svoje prostě království, teď chce, aby když se otočí za pár let, aby tam něco bylo, jo. Teď chce vyplnit tu prázdnotu, která tam prostě byla v minulosti, jo. Něco vytvořit, něco jejího, za každou cenu. No. Tady je ta síla té vášně, té osobě.
dostala život pod kontrolu, jo. Ona ví, kam jde, ona je rozhodná, ctižá, dostivá energie, jo, toho zrodu. Někdy se to může zdát, že naopak ta osoba prostě se dívá a vidí jenom ten svůj cíl, jo, jenom to narození toho něčeho nového. Jenom jde prostě za svou vášní. Pomohla té osobě přinést do života takovou radost z toho života, z toho štěstí, radost, zábavu, že tady taky existuje v životě přátelství, že ne všechno je taková ta těžká energie, budování z těžkostí, jo. Ten život nemusí být tak strašně těžký. Tady od toho jsou ty přátelé, s kterýma si může popovídat, s kterýma si může, v kterých si může ulevit. Vy jste naučila tu osobu, že to je velmi podstatný. Nebýt prostě v tom životě, nedostat se na to místo, kde je bude zase sama opuštěná bez jakýkoliv prostě pomoci na konci cesty. A vy jste pomohla, aby ta osoba zvládala tyhle dvě role, aby byla dobrá, schopná v práci, ale aby i zvládala tu roli té hostitelky na těch večírcích. To znamená, aby vůbec začala žít společensky, aby okolo sebe měla společnost lidí, aby se otevřela těm lidem, aby se ukázala těm lidem, aby se přestala obávat, abyste ji vytáhla z takový té samoty, opuštěnosti z toho konce. Jo? Vy jste ji otevřela hodně, hodně otevřela ten svět. Tady vidím takovou zábavu, ten oheň jste v ní rozpoutala, té vaší osobě. Já mám tady taky pár toho krále a mám tady královnu. To znamená, že ta vaše osoba zase chce mít vztah, chce být ve vztahu, touží po bytí, jo, v tom partnerském vztahu. To je ten nový začátek. Který je vášnivý. Takže pro mnohé to také může znamenat, že jste naučila tu vaši osobu věřit zase ve vztah, v lásku a v tom, že u někoho je to, že ta osoba je připravená mít vztah nebo žít s vámi, jo? Protože to je budování, to je ta radost. Být znovu tak šťastná, že se nebude obávat mít vztah, být s vámi ve vztahu. A ten vztah bude velmi vášnivý, ohnivý, jo, tvořivý, vyrovnaný, kde bude. Budete tam mít lidi, budete tam mít takový ten otevřený vztah pro přátelé, no? Což ta osoba dřív neměla. Jestli měla nějaký vztah, to bylo velmi takový uzavřená energie, jo? Kde byly jenom prostě ty dva a ta osoba
byla zkroucená sama v sobě, bez přátel, bez ničeho, bez žádné podpory. V nějakém vztahu, kdy ten partner tohle prostě nedovoloval. Mohla tam být... prostě ta osoba dřív byla uzavřená. A vy jste ji otevřela, jo? Tady ta energie volně proudí, přímo srší. S tím jste z té vaší osoby pomohla. Teď se zeptáme, zlepší se má finanční situace, ptá se Kozoroh. Takže to je, tyhle otázky jsou ze včerejšího, ze včerejších komentářů pod včerejším videem, denním videem. Zlepší se má finanční situace. No vy teďka jste v situaci, kdy 8 pentaklů, ale je to otočený, jo? Vy nevyužíváte plně svůj potenciál a ten váš růst je, se skoro zpomalil, jo? Proto se i ty finance tak jako vlečou, ale je tady král pohárů, takže ano, vaše finanční situace se zlepší. Vy uděláte, vy něco, vy se přestanete obávat něčeho, vy se vydáte na nějakou cestu. Jo, vy uděláte i možná nějaký riskantní krok. Nebo vám vyjde, že budete, si přiberete práci v té vaší práci, anebo že si najdete v té své práci ještě nějakou práci. Ale co se týká těch financí, ano. Ale je to, že tam proběhnou nějaké změny v té práci nebo jiná práce, protože teďka vy můžete mít lepší práci, to znamená líp pracenou práci, vy tam, kde jste, nevyužíváte to, co ubíte, jo. Ty práce prostě vám nepřináší to, co ani uspokojení, jo. Vy prostě tam, jako kdybyste něco dělala se zavřenýma očima, já vás tam nevidím, že do toho vás nenutí ta práce investovat do toho všechno, co umíte. Má šanci vztah lev, rak, takže lvice se ptá, má šanci vztah lev, rak, že jak dál se bude vyvíjet tenhle vztah. Šance. Tady by byla šance, ale tady něco v tom vztahu je, to může být na co, to jsou ty vnitřní konflikty, co má pan Rak v hlavě, který mu jdou pořád na to myslí, jo. A on se jich nemůže zbavit těch svých věčných otázek, protože na to nemá odpovědi. Jo? A to je to, co je okolo nás, prostě na něj má takovýhle vliv. Na to není vybavený. Jo? Nemá v sobě, není to v něm, necítí se úplně spokojeně, šťastně, vyrovnaně, jo. Tady je možnost na druhou šanci, ale tyhle vnitřní konflikty a to sledování vás prostě na
na médiích, jo, mě vyvolává zbytečně otázky, které ho od vás odvádějí. Jo. Tady je šance, tady je druhá šance, tady je šance, aby ten vztah byl prostě veselý, hravý, jenom kdyby pan Rak se přestal prostě pořád řešit neřešitelný, jo, a nechal to prostě jít, když je s vámi, tak on si připadá jako oběť, jo, on si prostě připadá jako oběť týhle doby, to je ten problém. No já si myslím, že z vaší strany tam dojde k nějakému pohybu, jo, tady je tenhle, jo, to je, ten kůň běží, no, tak to je to na vás, jo, jestliže se dáte vyp do pohybu, pan, a tím pádem se pan jak uklidní. Je tady láska, jo, je tady láska. Ten váš vztah má šanci, jestliže jsou vaše karty, jo, to je oheň, jo. Mám tady to páže a mám tady toho koně. Je to na vás, paní Lvice. Pan Rak potřebuje pomoc v této době, potřebuje uklidnění, usazení. Z jeho strany je tady láska a jestliže ho budete uklidňovat, ne, ty jeho pochyby, ty jeho pocity, že není schopný tohodle tamhle to, aby řešit neřešitelné, tak potom ten vztah má obrovskou šanci. Pan Rak by vás chtěl mít, jo, to prostě není, ta jeho duše je nevyrovnaná, nešťastná, je toho na něj moc, on je pod obrovským stresem, aniž si to uvědomuje, jo. On si totiž připadá, že ten, celý ten svět se prostě otočil proti němu. Celý ten svět, on to neřeší logikou, ale citama. Jo? Něco mu nevíde, což má nějaký logický vysvětlení, on si to veme osobně. Jo? A pak to převede do toho vašeho vztahu, do té vaší komunikace. Jo? Vrátíme se k sobě, on dítě a beran. Takže on je bík, vy jste beran. On, vy, vztah. No on se tak jako zastavil, jo? On tak jako se zaměřuje tak na ty, na to, aby se zabezpečil. No. On je v práci, jo. On má problémy v té práci, velký problémy v té práci, protože on něco řeší, on se nemůže soustředit, jo? On udělá něco, jo? Nějakou akci. I ve vašem vztahu to tak bylo, udělal nějakou akci a pak teprve začal přemýšlet, co vlastně udělal, jaký to má důsledky. Jo? Takže potom ten vztah se dostává do takové slepý uličky. No, to se nedělá, když jste s někým ve vztahu tohle. To může bolet. No, on je takový jako... Ať to zas tak moc nebylo.
On má nějaký prostě, on má obavy, on má strach. Kvůli tomu může taky jako bodnout, jo, z toho svého strachu, jo. Ten strach může vycházet z toho, že není ustabilizovaný, jo. V té práci, v tom životě. Tam je takový neklid z toho. Strach, neklid. Nepromýšlení těch věcí. Já vás tady vidím, že se úspěšně prostě přesunujete, jo? Že o tom mluvíte. Myslím si, že ten vztah začne, jo, že se to změní, že to bude na vašem, že vy se mu dáte novou šanci, že vy to nějakým způsobem pochopíte, co se děje. Vám se v životě, je vám nějaký úspěch ve vašem životě, pracovním, to, co tvoříte. A to vás posune do takové energie, že si začnete víc věřit, začnete si víc věcí dávat pod kontrolu a budete chtít opravdu vědět, co se děje, jestli ten vztah opravdu ukončit, abyste byla volná, protože energeticky je pořád okolo vás, jestli je opravdu konec nebo ne. A na základě toho mu dáte si šanci k tomu, aby vám hodně věcí vysvětlil. A tam dojde k novému začátku. Jo, já tady mám to páže. To jsou nové možnosti, jo, kdy se začnete řídit svou intuicí v tom vztahu. Já tady nevím, jakože by to potom ten vztah zase dál pokračoval jako předtím. Já tady mám jenom tuhle možnost, tenhle nový začátek, protože pan Bík má tady ten měsíc, jo, tady jsou ty emoce, ale taky on se bojí, jo, to tady jde a proto prostě je ten jeho život nevyvážený, nevyrovnaný, není sám sebou. Vás čeká hezký období a na základě toho, opravdu hezký období na základě toho, že se vám podaří se posunout v práci, jo, budete se cítit líp, tak dojde k tomu setkání, k té výměně názoru, k vysvětlení těm emocím, ale to, že byste se k sobě vrátili jako pár, to tam nemám. Ale tohle může být někdy okolo toho ledna, ta šance k tomu, že se k sobě vrátíte. Vrátí se, či mám ještě čekat? Vrátí se? Mám ještě čekat? Vrátí se, že mám ještě čekat. Já
Tady mám krále. No, já tady vidím, že tady něco... Tady něco skončilo, nějaký břemeno. Tady je určitý druh úlevy. A vy tak jako na to přemýšlíte. A to nejlepší bude, když přestanete čekat. Protože to je, tady je ty králové, jo. Přestaňte čekat, žijte svůj život, věnujte se sama sobě, věnujte se svým emocím. Nečekejte, žijte. Takže můj milý, doufám, že to pomohlo, mějte krásnou sobotu. Já taky jsem udělala další výklady, měsíční výklady pro panu Váhu a Štíra, takže dneska najdete na YouTube, já je během odpoledne natočím a my se uvidíme zítra. Mějte se krásně, opatrujte se, naschledanou.